Takže hola ho, dobrý den dámy a pánové, tady Pír.cz a já vás zde vítám po trošku delší době u nějaké další herní ochutnavky, jak už naze videa napovídá, nebo tady tenhle ten velký zelený nadpis, tak se jedná o hru DEFCON Everybody Dies. Jedná se vlastně o takovou, dalo by se říct, takovou strategickou simulaci třetí světové války, kde prostě začínáte prostě světovým mírem a končíte prostě jadernou válkou, kde vypustíte všechny rakety, které máte, myslím jako jaderné samozřejmě, a prostě ničíte všechno kolem sebe. Přátelé, nepřátelé, všechno možné. No, takže co by ještě o ten hře řekl, no tak na českém YouTube jsem ji teda moc neviděl, tak jsem si řekl, že bych to mohl zařadit do svého repertoáru herních ochutnavek. A ještě taky k tomu bych mohl říct, že tady tato hra je primárně určena pro více hráčů, ale já jsem si pro tuto herní ukázku zvolil single player, a to z toho důvodu, že to zaprvé nemám s kým hrát. Jo, kdysi jsem to hrával s Picardem, ale tento jaksi už na svém kompu nevlastní. A na Hamači, přes který jsme to s Picardem hrávali, to už tu tež není možné, protože Picardu s Hamači teraz není, no bohužel. No, tak takže já se teda do toho pustím na menu game. Já si tady trošičku přednastavím nastavení prostě. Rozhodl jsem se, že pro ten ukázku to udělám prostě typicky, jo, jak tomu bylo prostě kdysi studená válka Amerika versus Rusko, jo, tak nebudu se tu jmenovat za sebe Pír.cz, budu hrát teda za Amíky, protože za ty se mi vždycky hrálo nejlíp, mají asi taky nejlepší kontinent na obranu a myslím si, že se mi taky i zamluva nejlíp a jsem prostě za ně zvyklý hrát, asi tak, no. Tak jo, teďka dáme teda Add AI Player, což nám přidá umělou inteligenci do hry, přejmenujeme si to na SSSR, čili SSSRači. Jo, hodíme typicky do Ruska. Jo, server name, to necháme. Custom, no, tady si nastavím akorát customu, abych měl co nejvíc počet měst, a mám co nejvíc co ničit, abych měl co nejvíc bodů. Jo, tady to se dá takhle krásně nastavit, jo. Já to teda rychle projdu, ať prostě tady prostě netrpíte, jo, že zase jsem nějakou dobu v menu. Tak jo, nastavil jsem si genocidu, skorovací moc, což je, když zasanu nějaké město nebo nějakou nepřátelskou jednotku, tak získám bod. Jo, takže, že vydám se teda na to, takže dáváme ready. 5, 4, 3, 2, 1. Hra nám začíná, tak. Přepneme si to do nejpomalejšího modu, tady na této hře je opravdu dobré to, že si to můžete posouvat v čase jak chcete, buď úplně pomaličku, anebo na co nejrychlejší čas. Tak jo, takže tady podle čísel můžete poznat, že hra je rozdělána na 5 fází, neboli defcony, což jsou jakoby stupně ohrožení, nebo no pro ohrožení, něco takového, takže je DEFCON 5, což znamená mír, jo, a postupně nám hra bude klesat až po DEFCON 4, 3, 2, 1, jo, první znamená prostě třetí světovou totální válku, kdy už můžete používat jaderné zbraně, no. Tak jo, takže tady tenhle ten DEFCON 5 nám slouží zatím k tomu, abychom si rozmístili zbraně, a ne teda zbraně, no zbraně taky, a samozřejmě všechny ty naše radary a letiště po našem území, jo, takže nebudu se s tím zdržovat, takže placnu třeba tady nějaké satelity, jo, ať mám prostě zobrazenou celou moji Severní Ameriku. Tak jo, teďka dáme sila, a já osobně doporučuji teda dávat ty sila kolem měst, jo, ať má ty města jako co braň, protože když tam letí atomovka, tak z toho může vylítnout nějaká protiletecká střela a tu raketu hezky sejmout, ale nepřijde mi to až tak moc jako účinné, no, takže já radši budu tady to mít, jo, třeba někdy se mi podaří nějakou raketu jako rozbít, ale no, nevěřím tomu moc, no, takže teďka dáme airbase, jo, třeba jeden dáme tady na Floridu, tak jednu dáme třeba tady, hned tak, kdyby nahoru bylo nějaké letiště poblíž, jo, protože zatím nevíme, protože Rusáci to samozřejmě mají teď skryté dobře, jo. Tak a poslední bychom mohli těpnout třeba někde tady nedaleko San Francisco a Los Angeles, tak.
Tak, co vím tak ze single playeru je to, že Rus nikdy nedává žádné svoje jednotky tady. Vždycky je těpne tady do Tichého oceánu, takže já to využiju. Jo, jako první si hodím tady takhle ponorky, jo, všech 12, jo, každé jednotky máme po 12, pokud jste si nevšimli, nebo pokud to neznáte. A rozkážu jim, aby teda pluli tady. Jo, myslím si, že do Defconu jedničky by tam měli doplout ty ponorky, a nebo do té doby, než Rusáci začnou odpalovat svoje jaderné zbraně, tak by tam měli doplout. Jo, takže to využiju a až to začnou odpalovat, tak najednou udělám moment překvapení, jo, prostě bum a všechno tady vybombarduju. Jo, a potom jako až budou zničeny všechny ty základny, pokud teda zničím všecky, tak odpálím tady ty sila. No, teďka potom už to bude teda na civilní obyvatelstvo nebo na civilní cíle. Tak jo, takže teďka naverbuju to ostatní, co mám, a to je námořnictvo. Jo, takže bojové lodě samozřejmě, jak jinak. A tady ještě nějaké letadlovky máme, takže které tež jako nesou určitý počet letadel, jo, normálních bojových, a potom ještě bombardérů, které nesou jaderné hlavice, takže je to opravdu celkem hra, když jsem ji hrával opravdu hodně často. Je to opravdu dosti navyková hra, dámy a pánové. Já vím, že to graficky sice nevypadá nic moc, že prostě je to jenom svět, jo, a prostě taková obyčejná grafika, jo. A tak mi se to celkem líbí, já jsem kdysi viděl starý film War Games, kde bylo něco podobného, jo, taková mapa, jo, tak já si teďka třeba připadám jak v nějakém tom Noredu, nebo kde se vlastně ty vojenské operace dělají, jo, tak mě to přijde takové celkem pěkné, no, jo. I když to je celkem už hra z roku 2000 něco, nevím teďka přesně kdy, a tak mi se to vážně líbí, takže já teďka zrychlím čas, aspoň na Defcon 4, ať vím, jestli ať už se mi dají do pohybu trošku i Rusaci. Jo, už jsou tady. Dobře, tak já tady pluju s těma loděma. Letadlové lodě posunu trošičku dozadu, ať nejsou hned na raně, ať mi to hned nerozbí, protože ty letadlové lodě jsou důležité z toho důvodu, že mi umí odhalit pomocí sonaru ponorky. Jo, a to se hodí. Tady vždycky tež pluju ponorky, vždycky tady někde u střední Ameriky a docela vždycky je tam vyhubím. O! Defcon 3, pozor, tak vidíte, už začali střílet. Tak jo, takže nejdřív tam vtrhnu teda s bojovýma letadlama, s těma obyčejnýma, a až mi je teda sestřelí. Já budu taky kamikadze, já prostě tam naklikám randomly, kde co. A potom na ně vypustím bombardery, které jsou teda podle mě účinnější na tady toto. A já chci prostě využít všecko. Když to má být totální válka, tak prostě musíme tam dát všechno, co máme. A budeme to dělat v japonském stylu a la kamikaze. Nebo kamikaze, já nevím, jak se to správně vyslovuje. Někde se uvádí kamikaze, někde kamikaze, takže nevím. Tak, ještě máme 3. No Ježusmarja, to bude letadlo. Ještě jak tak nad tím uvažuju, tak bych mohl přece vypustit i aspoň z těch dvou leteckých základen, ne tady ještě. Hele, koukejte se, co tady máme. Máme tady, díky tady tomuhle radaru nám odhalili ruský radar, takže tam potom hned poletí naše první jaderná bomba. A tohle už nedošáhne, no tak nic. Takže tak letíme do boje! Ruský pes nám prohrává pozemek, tak máme právo zastřelit. Jdeme na to. Já jen doufám, že potom nedostanu nějaké zbytečné palce dolů od Rusů, že je tady ničím nebo něco. Tyjo, ale na to se mi nelíbí. Počkej, to se mi nelíbí. Teďka už asi začnu ty bombardéry tady vysílat, protože jaksi se mi tady spoutí Rusáci na moje území a to se mi nelíbí. A já nechci, aby mi rozstříleli moje letadlové lodě. Nebo co to vlastně je? Tak. Ještě tady jsou. Tak. To jak se tady trošku víc té akce udělat, tak s tím vrapsem to jsou celkem dosti lagy tady, aby vám řekl pravdu, dámy a pánové. Tak, můžu používat
To už může jako odpalit jako bombu? Jadernou? Nebo zatím může jenom prozkoumávat? Počkejte, plujte zpátky! Dobré. Takže teďka zapnu ty ponorkové radary, nebo sonary, abych vlastně mohl odhadnout, kde jsou ty ruské jaderné ponorky, ať je zničím ještě předtím, než dopluju k mému kontinentu. Klikni. Nesmím to tak zoomovat, protože to je strašné. Tak. No, tak. Vždycky. Oni se vždycky vynořujou tady. Vždycky. Já to mám už okoštované, otestované, že to je prostě vždycky stejné. Tak. Vy tady bíte těmi bombardéry zbytečnou ruskou námořní pěchotu. Tak. Jo, teda. A hele, tady už jsou. Stůjte. Jo, když jsou takhle ty některé jednotky šedé, tak to znamená, že nám je zachytil radar. A hýbou se. Jak to takhle vybuchne, tak to znamená, že to je hotové. Hej, tak střílejte po nich! Maria, bombardéry a... Tulik bombardéru a nejsou schopni rozstřílet ty lodě. Neničte mi to! Svině jedny, komunistické. Pardon, nic proti komunistům, ale Rusáci byli kdysi ve studené válce komunisti a teď jako... No, to je blbé, no teraz, teď je to blbé. A hele, zničili jsme asi ten radar, protože už tu není a tady byla nějaká tečka, ale vy jste neviděli vlastně jaderný výbuch. To teprve přijde, dámy a pánové. No. Tak jo, teďka nám ponorky plou ku Skandinavii, takže Rusáci jsou ještě daleko od toho. Vždycky v těch místech odpalujou rakety. Vždycky, jak jsem nad Ruskem s ponorkama, tak vždycky už potom jaderný poplach Rusové odpalí rakety. No. Všichni se stěhují tady na tu základnu, tak proč ne, že? Tak teďka bude nějakou dobu teda ticho. Defcon 1, takže už máme jakoby třetí světovou v plném chodu. Teďka jenom počkáme, až Rusáci odpalí, nechci zmačknout červené tlačítko první. Opravdu ne, nechce se mi do toho. Tak tady to je... nevlezete se, že? Je takhle rychle, protože jak já tak vidím ten modrý kruh, což vám zobrazuje váš benzín, tak musíte si pohnout, ať se nezřítíte, protože o tolik zbraní jaderných bych přijít nechtěl. Tak dělejte! Ježiš, to je špatné, oni to nestihnou, já už to vidím. Ne, nestihnou to. Víš, možná, přece aspoň jeden, prosím. Hele, tady už střílí po někom. No tak, přece se nezřítíte hned u toho. Co je, proč tam nepřistál hňup? No, a nemáme to, no. Tak kolik jich tu přistalo? O, 10, dobře. Tak to není také špatné, jak jsem si myslel. Tak, doufám, že ne, nemáte. Máte štěstí, nemáte jaderné zbraně tam na těch bombarderech. Tak co, soudruzi, budete už střílet nebo ještě ne? SSSRáči. SSSR. Tak jo. Jedny ponorky už jsou na svých místech. Teďka ještě počkáme, až doplujou tam ty... Tady ty... Další... Ta další várka. Tak. No ty krásy. Je teďka taková... Také ticho před bouří, než začne ta pravá sranda. Zničili jsme si navzájem všechny námořnictva, teda typuju, že ale ponorky jsem zničit nezničil všechny, protože mi to tam rozmasakrovali ti Rusáci, bohužel. No, co se dá dělat. No, tak co? Hele, co to vidím? SSSR Launch Detected. Ale. Sajus sovětských socialističských republik. Co ty to děláš, ty durak? A hele, další. Super, takhle se nám aspoň na nějakou chvilku zobrazí, kde jsou ty jejich základny. Tak jo, musím to ještě trošku začít. Když já jsem sice říkal, že budu nejdřív ničit jenom základny, ale tak mě to strašně láká už ničit ty města, oni budou bezbrané, jak to budou odpalovat, ty ponorky prostě
nebudou odhaleny těmi síly, když prostě vystřelou ty rakety. Oni prostě nemůžou dělat dvě věci zároveň. Jo, to si musíme tež ujasnit. Tak. A hele, tady je další. Tak ještě to. Raz, dva, tři. Na tři rany se myslím před chvilkou říkal, že to léhá ta základna, pokud ne, tak se omlouvám. Tak. Za chvilku budete svědky toho, jak bude Sovětský svaz, nebo vlastně už Rusko. Abo já budu říkat Rusko. Sovětský svaz to už dávno není, i když tady v té hře, no. Tak, třeba pět poletí na Moskvu. No, prostě uvidíte, jak tady bude to. Jak to tady bude svítit, jak vánoční stromeček. Tož, klikni. Raz, dva. Tak, no. Bych to chtěl dostřelit tady, ale prostě ten červený kruh, jestli to vidíte, tak to nám prostě zobrazuje dostřel těch raket, jo? A tam za ten červený kruh už to nemůže. Tak, mám všechny připravené k tomu. Tak. Tak jo, tak můžeme začít s genocidou. Palte! A už to začíná. První bouchla. Můžete slyšet, jak nám pomalu začíná hučet. Jo, to je z toho důvodu prostě, aby tam nějak dodali atmosféru toho výbuchu. Samozřejmě není to podle mě reálný zvuk. Ohohoho, už to začíná. Ty vole. To jsem dlouho neviděl, tohle jsem si přál, hej. Zase po nějaké době vidět, jak prostě osvětlím nějaký kontinent a potom to z vrchu vypadá jak nějaký osvětlený vánoční stromeček. Nějaký ruský dub. Ty vole. Ty vole, Leningrad, hit, 5 milionů dead, nebo kolik to tam vidím. Ty krásu, nepotřeba ani odpalovat ty rakety. No, já jsem zničil polovinu ruské populace jenom ponorkami. Tak, dobré, ponorky svůj účel splnili. Fajn, takže můžou se vrátit domů. Amerika ještě ani netknutá, jak tak koukám. No jo, komputer je tady blbý v téhle hře docela, no, i když jako... Když jsi mi ze začátku dával, no, tak teďka vypustíme naše bombardéry, takže raz, dva, tři, tak jeden poletí třeba tu a jeden ještě tu. Už pomalu začneme tež, no pomalu, už jsme vyvraždili tam polovinu hlavní ruské civilizace. Tak, ježi, já jsem klikl vedle. Raz, dva, tři, tak. To bude nálet. To bude nálet. Je třetí světová. Já doufám, že nikdy v našem jako reálném životě k něčemu takému nedojde, protože to by byl prostě konec všeho, konec lidstva. Wow, na mě už letí zase nějaké rakety. Já doufám, že to stínu odpalit, než to tam dopadne. Nebo aspoň, že to sestřelí někdo. Ale jo, střílí se potom. Tak jo, tak oni to tam to budou ničit, tak já... Spustím ICBM-ku tady od San Francisca. Spustíme to. Uděláme repete! Pojďte! Koukejme se, Leningrad není moc, jako já si s toho udělal takovou malinkou tečičku. Jo, viděli jste prostě, jak byla Moskva s Leningradem, prostě taková velká tečka, jo, na mapě a potom to bude taková pidi-midi tečka, velká jak pendiková hlavička. Jo a... to je opravdu dobré, no. Tyjo, ale můžete vědět, jak je to zelené to Rusko a... Mě to tu docela zasekává trošičku to natáčení, hej, ale. No. Já nevím, jestli to mám teďka nechat, ať to... No já to nechám, protože ty rakety mě děsí. Střílej to! Ne, vybuchla jedna. Svině jedna, co nám to zničili vůbec, co to je? USA City, no, tak to se nedovím. Detroit, oni mi zasáhli Detroit, hovada! Tyhle, počkej, tak to ne. Odpovím jim stejnou mincí, počkejte. Tak, tam kde jsou tečky, tam kde nám to bliká, tak tam už letí raketa. Jaderný znak nám všude bliká. Tak to je strašné, jak se to tam seká v té radiaci. Ještě jasně, že to není ten zvuk toho měřiče na tu radiaci, ten dozimetr, nebo co to je? Počkej, Leningrad, tam to... Kde je Moskva? Kde je Moskva? Já už jsem... Ne, a tu je! Taký malý prcek! Ty vole, no. To se ztratí na té mapě, jak to vybombujeme. No, přímo, doslova, vymazat z mapy normálně. Když si to odzoomujete, tak fakt nevidíte vůbec Moskvu, kde je.
Tak ještě tohle, kdyby náhodou nám ty síla sestřely rakety, tak, tak. Teď někdy bych si to mohl zopakovat a zahrát si to svět, celý svět proti sobě, jako Evropa, Afrika, zapojil bych do toho všechny světy, ale tak to už by bylo na mě moc hardcore. Já jsem říkal, že prostě když se takhle, když to hrajete takhle po netu s někým, jo, a hrajete celý svět proti sobě, tak je to celkem jako ohubu. A ne, jako sice možná to bude lepší s kompem, ale já si to nechci jako to... já si to nechci nějak zpestřovat a ukazovat, jaká jsem lama, no. Takže dobré. Odpalujeme rakety, vidíte, že zesila nám už to pomalu začíná vylítávat. Jo, už nám to hezky letí. A teďka do toho pustit z nějakou z Terminátora. No, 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 jaderná válka ze vším všudy, koukejte na to, já už taky svítím, Ale jo, furt vedu, ale zatím je to dobré, neprohrávám. Počkejte, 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 to je... Jo, tady jsem vypustil bombardéry, dobré. Jo, leďte, ptáčci, leďte, leďte. Ježíš Maria, rusaci, co to děláte? Jim ještě obehrajete, to ne. Ne. To bychom nebyli kamarádi, vlastně my nejsme kamarádi, ale to je jedno. To je jedno. Tyhle, taká genocida, ale furt na tom nejsem tak strašně, nebo... No, možná jo. Ale tak počkejte, až to tady bude fest zařit po tady téhle varce. Bum. Kurde, jednu raketu mi se střelili tady, jak tak koukám tady ty malinké tečičky. Bum. Leningrad, jeden milion mrtvých. Ty vole, a teďka to je vyrovnané, že by to fakt platilo, že jadernou válku nejde vyhrát, že by to bylo vyrovnané na obou stranách. No ty kráso, ty kráso! Už to začíná druhé kolo. Wow. Rusko svítí fakt jak nějaký vánoční stromeček. Dokonce i zelený jako stromeček. Když to já jsem taky, no. A já už tak jsem defaultně zelený. Hej, co to tu je? Co to tu je? Kde to tu ještě někde odstřeluje ty rakety? A Victory Timer started, takže poslední tah téhlenste, nebo poslední fáze téhlenste hry nám právě začal odpočítávat. Jo, posledních několik sekund, kdy máme ještě šanci něco zničit. Tak, Rusaci nás tež dobře vybombili, je to celkem dosti vyrovnané, 71 ku 60, takže kombi je tež celkem silný, co se týče, když odpalí rakety. Tak, ještě tu máme někde dvě zbloudilé rakety, jo, tady. A ještě někde nějaké dvě, jo, tady jsou bombardéry, tak počkejte, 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 hoši. Tak to bych nehrál, počkejte, odpalím tohle, já naberu skóre aspoň trošičku. Tak, vy odpalíte toto, říkám toto, ty odpalíš toto, tak. Sice možná o vás přijdu, díky tomu jadernému výbuchu, ale co? Ale ne, možná ne. Bum. Jeden radar, druhý radar, dobře, nazbíral jsem celkem něco ještě. Rusaci už nemají co odpalovat, všecko odpalili na nás, no. A takovýmhle způsobem vznikl Fallout, dámy a pánové. Prostě svět si prošel jadernou válkou, všecko to takhle začalo. Nějak, podobně. Kdo neznáte Fallout, no tak, máte blbé, no. Asi tak. No, tak mně se celkem ten výsledek jako líbí, 72 ku 60, genocida. Nevím, jak by to bylo v defaultním skorování, ale genocida mě vždycky bavila víc. Zabít co, čím víc zabiješ, tím víc skore, asi tak bych to pojmenoval. Já, takže ještě 17 sekund, jak tak koukám dokonce, nebo ne 17 sekund, to je pomalej než sekund, jo, no to je jedno. Au. Já pokud se slyšel teďka takové křupnutí, dámy a pánové, tak to nebyly vaše sluchátka nebo něco jiného, nějaká zvuková karta. To byly moje ruce, prosím vás, jo, když jsem se protáhnu, tak najednou taky křup. Jo, vždycky, když nějakou dobu nic nedělám s rukama, tak si musím prokřupat ruce. Jaký sir a křup. Nebo jak to bylo v našem SCP s Picardem na Psychology Games. Kuk a křup. No dobré, to je teď vedlejší. Takže posledních pár sekund. 4, 3, 2, 1, no,
Nula. Nula a půl. Nula. Tři čtvrtě. Game over. Victory to USA. Přesně tak. A hele, tady se nám odhalily vlastně teďka jednotky, které ještě tu Rusaci měli. Aha, tak co tady měli? A ponorky. Tak já jsem jim uhnul akorát, ty vole, oni ještě by mohli zdecimovat, kdyby to ještě, kdyby dopluli ku Americe. No. Dobré, stejnak. Victory to... Victory to já prostě. Jo, tak výsledek dobrý. Tak kolik jsme zabili? 72 milionů, Rusaci zabili 60 milionů. Nás se usmrtilo 60 milionů, Rusaci 72 milionů. Přeživší 39 milionů, u Rusaku 27 milionů. Kolik nám zbylo jaderných zbraní? 0, Rusakům 33. O, tak ponorky asi, no. Skoro 72-60, to už tu říkám furt. No, dobré, takže já si myslím, že pro tady tuhle tu herní ochutnávku by to snad mohl stačit, dámy a pánové, doufám, že jste si video užili, takže asi takhle, takže pokud se vám tady tenhle ten, tady tahle ta herní ochutnávka líbila, tak nezapomeňte dát like, nebo zanechat komentář, nebo pokud se vám tady tahle ta herní ochutnávka líbila až tak hodně, tak klidně můžete dát i odběr, já budu jen rád. Takže jo, já taky samozřejmě děkuji za shlednutí a u nějakého dalšího partu, třeba na Prince of Persia The Sands of Time, nebo na nějakou jinší herní sérii, kterou mám rozjetou, se mějte zase příště krásně. Mějte se. Tu Delafrut.